Je, ona už zase píská? No, to určitě zařídila babi nahoře. Lekla se, že by musela do šrotu. Kdo? Babi nebo konvice? Konvice. Babička je v nebi. A jaký to tam je? No, určitě krásný. Kdyby nebylo, tak to by nám napsala a varovala nás. Taky bych se chtěla do nebe podívat. Očičko, ty máš ještě času. První si budu balit kufry já. Já ti pomůžu, chceš? Jo, to bys byla hodná. Hele, tady bude rozervala. Ukáž? Aha, takže rána z pistole mu rozervala plíce. A nebude to spíš srdce? Počkej. A jo, máš pravdu. A jo, je to srdce, no. Teda já bych na to neměl trpělivost. Ty, pěstíte? Hele, mám další větu. Dopadl na zem jako mrtvola a jeho poslední myšlenkou bylo, že ho někdo zradil. Ale kdo? Hele, ty myslíš, že to někdy dáš dohromady? Nepochybuj. A bude to vůbec k něčemu? Se uvidí. Pozvala jsem na večer hustopsa. Ty jsi se snad zbláznila. No ten chlap přece nesmí překročit práh našeho domu. Přijde tajně. Už jsem ho instruovala. No kdo jiný by si s tím věděl rady? Ta Pavla zašílí nebo ho zakousne. Babi se to hlavně vůbec nedozví. Daisy, okamžitě ty želvy polož. Říkali mi, že si chtějí taky zacvičit. Ale vždy ti nic nedělá. Včera celý dopoledne kejchali. Teď je mi úplně jasný, proč. Ale tak je mohla otrávit. Pavlo, nezlob se na mě, ale ty tomu dítěti opravdu všecko dovolíš. Já ti do výchovy tvejch vnoučat mluvit nebudu. No to doufám. Jen jestli tvůj zeď nějaký vnouče uplete. Ty máš nějakou upletenou zeď, Zdenku? No, právě že nemá. Nebo máš? A co já vím, mě se nic neřekne. Snídaně. Je, já chci krocana. Krocana? K snídani. No, doma máme vždycky krocana. Jo? Vy máte vždycky krocana k snídani? No, vidíš, já mám k snídani vždycky chleba s máslem. Daisy myslí croissant, víš? Ah. S jím tátou tomu říkají krocan. Tak já si taky jednoho krocana dám. Babi, bolí tě něco? Ne, vůbec ne, joubaj se. Já ti donesu tu masku. Ne, nemusím. Máma koupila ještě jednu, chladivou. Tak jo, jo. Ovšem, jestli mi Honza mezi tím nesně. A kde vůbec je? Oblíží venku střechu. A strašně do toho řemeslníkům kecá. A kde je moje žena? Jo, tak ta šéfuje mýmu dědovi. No tak to je všechno v nejlepším pořádku. Není. A ta mazlenici taky není. Daisy? No? Co to děláš? Mažu polínky. Chci, aby už nekejchal. Koňskou mastí? A nejsou náhodou želvy na koně alergický? Na koně ne. Daisynko, pojď sem. Ukaž ručičky. Tak. Tak pojď. Co pak to děláš, Pavlínko? Ale to je taková hra. A jak se ta hra jmenuje? Jak se jmenuje? Na zajatce. No to se ti bude líbit. Teď si můžeme v klidu vypít kafičko.
Mamíku? Já jsem se tak lekla. Vůbec jsem vás neslyšela přijít. To je pro tebe od Andulky ze salonu. Vážně? O, díky. Čím jsem si zasloužila takovou nádheru? No, zkus hádat. Budeš babička? Fakt. Andulko, Jirko! O, Zdenku! Zdenku, okamžitě sem pojď! Holem, dělej, dělej! Co se děje? Co zase provedla? Bude mít mimínko. Daisy? Ale... Budeš dědeček? Jo, jo. No. Jako já? Jo. Vážně? Jo. No, Andulko, pojď sem, dcerucho moje milovaná. No, tak to gratuluju, holčičko moje. No, že ti to ale trvalo, ty bejku. No, tak všechno, co dělám, tak dělám dobře, že jo? Že se neulejvám. No, tak na to se musíme napít. Co? Co říkal doktor? Že je všechno v pořádku. Markovi, Tumlířovi, že nevíte, co je novýho? Ty jsi to mamě řek. Ne. V Penny mají slepice za 30 korun. Tak jsem vám jich taky 5 vzala. Proboha, co budeme dělat se slepicema? Vypustíme je na zahradu, založíme si chov. Kohoutka neměli. Ale... Teď oni jsou zmrzlí. Takhle, no jo. Tak to je dáme k tupení ohřát. Věruško, pojďte dál dveřma. Našli jsme klíč. Jo. My pro vás máme taky překvapení. Tedy ne my, ale naši a vaši mladí. Jo. No, to řeknu. Mami. Čekáme s Andulkou, miminko. No ne. To je dneska ale významný den. I ty slepičky za 30 korun. Děti moje, to je nádher. Aničko, Jiříčku, děkuju. Tak, a já běžím. Haló, rodinko. Můžu dostat jednoho Turka? Klidně i Brazilce. A nebo byste radši Italiano espresso? Na Milano, na tebe, Mario. Paní má dneska dobrou náladu, to asi, že už jsme hotoví. Ještě pár tašek, uděláme revizi a můžeme vám střechu předat. Teda, vy jste machři. Takhle rychle bych to nezvládl ani já. A rozpočet jsme dodrželi do puntíku, tady je faktura. No, finance, já, člověče, no to je u nás moje žena. Vy už končíte. Máme to za pár milostí vám. Tak. Helejte, nemohl byste se podívat i na tu moji. Naše střecha, maminko, je úplně prosím, v pořádku. I to kafe bych vám uvařila. Koláč už je upečený. A taky uvařím slepici na paprice, jak máte rád. Jak to víte? Co chci, to se dozvím. Tak pojďte, vemte mi ty svíky, ne? Tyhle ty, tak a jdeme, jdeme. Já vás jim vyvolím, uvidíte. Slepici mám... Tady je ta faktura. V malíčku mám recept po mamince a pětičky udělám domácí. Ty budou jako peříčky, to se vám rozdíhat. Už se nese ta brazilská káva. No kde je? Holubice ho zbalila na slepici, na paprice a na kola. A co šílí se střechou? Ne, prosím tě, o tu střechu přece tady vůbec nejde. Širve, přemohla jsem nepřijít ve spánku. Pavlínko, to je hra na zajatce, víš? Tu, jak jsi sama vymyslela. Kde tu chodí duch zemřelého? Kde jsi? Proč mě rušíte? Takhle to nikdy nedopíšu. No, my jsme hrozně zvědaví, jak ti to jde. Nejde. Musím se do prababičky vcítit. No, to není jen tak, dopsa tam všechny věci, které tam chybí. Já ti pomůžu, některé písmena už umím. Miláčku, ty jsi moc šikovná holčička, ale psaní radši tady necháme Mařence. No, tak fajn, tak zmyslte, nebo to nikdy nedopíšu. Jo. Vrazil do ní zakrvácenou kudlu.
jsem duch zemřelého. Hele, duch, zmizni nebo na tebe zavolám upíry. Potřebuju poslat dopis Santa Clausovi, aby mi splnil přání. Ale vždyť je ještě brzo. Vánoce jsou přece daleko. Jenže on neví, že jsem tady. A co by si spřála? Helikoptéru. Nebo mluvícího medvěda. Ne, mámu a tátu. Tady jsem mu to nakreslila. Tobě je smutno, viď? Tak víš co? Napíšeme dopis Ježíškovi. Ten na tebe určitě nezapomene. Ještě známku. Je, chci tuhle, Fifinku mám ráda. Jo, a hele, nemusíš se ani olizovat. Zkus to. Tak, dej za okno, aby tam Ježíšek našel. A ty víš, kde Ježíšek bydlí? To neví nikdo. Hele, a už upaluj. Ježíšek za mě tu detektivku nedopíše. Tak se podívej, co jsem pro tebe našel. Je, to je krásný, ty jsi můj lovely stranger. Děkuju. To u nás v LA fakt nemáme. No, kdyby byste to měli, prosím tě, loutkový divadlo. Tak podívej se, tohle je smolíček a tohle to je jezinka. Co to je jezinka? Ty nevíš, co je to jezinka? Prosím tě, čím tě to v té Americe ty rodiče krmějí? Ty neznáš klasický český pohádky? Jezinka, no to je taková ženská, podívej se, taková ženská, která vždycky dosáhne všeho, čeho si zamane. A řekneš mi tu pohádku? A budeš hodná? Určitě budeš hodná. Přisám. No tak jo. Tak pozor, pozor. Pohádka začíná. To byl jeden kluk a ten se jmenoval Smolík. A byl to pěkný pacholek. Byla jednou jedna holčička a protože pořád na hlavě nosila zelený čepeček, tak ji všichni říkali zelená karkulka. A tahle holčička se narodila starý tlustý žábě ropuše a starýmu opelichanýmu vodníkovi. Tady píšou, že je to střecha na celý život. Tak doufám, že to vydrží a že poslouží ještě našim vnoučátkům. Už máte vybraný jméno? Nejkrásnější jméno pro kluka je Jiří. A prosím tě, to pak budou říkat mladý Jiří, starý Jiří. To bys chtěl? Hele, chtěl bych být pořád ten mladý. A ta karkulka šla tmavým hustým lesem. A v tom tmavým hustým lese potkala vlka. A toho vlka sežrala a když přišla k babičce, tak si dala ještě tu bábovku a zapila to kakaem. Co je to kakao? Ty nechce kakao? No kakao, no. Hot chocolate, no. Mám ráda hot chocolate, uvaříš mi to? Teď? Chceš hot chocolate? Ausgerechnet teď? Jo. No tak dobře. Tak tady si sedni, ale budeš hodná. Hele, jestli tady na něco sáhneš, tak uvidíš ten tanec. Je, ukáž! Ně. Tak vážení, hlídám ještě 38 minut, přesně, jo? Ty jsi tam nechal Daisy samotnou? Kdybyste mě dovolili psa, tak nemusíme být celá rodina ve střehu. Máte tam veselo. Vyprávěj mi pohádky. O bludičce, která chrlila krev. Ty jsem se bála nejvíc. O zelený karkulce. Mě taky strýda vyprávěl. O chlupatý princezně, která nemohla najít depilační strojek. A zarostla tak, že se z ní stal pohledný princ. Ještě strašně. Já měl nejradši královský kuchaře.
ten neměl hlavu, tak ochutnával jídlo nohama. Do dneška ho vidím před sebou. Tohle, myslím, ale snad nebude našemu miminku vyprávět, co? No to víš, že ne. Vymyslí si něco horšího. Počkejte, tak co s tím hustopsem? Má přijít večer kvůli tomu rukopisu. Musíme Pavlu nějak zabavit. V žádném případě se s ním nesmí potkat. Tak my si s Honzou bereme na starost. Fajn. A proč se s tím sem babička nesmí potkat? Má zlomený srdce. Jak si ho zlomila? To se jen tak říká, víš? Necítíte něco? Hrdot sakra korvice pitova! To je spálený mlíko. Proč mi prosím vás nikdo neřeknete, že se rychlovarná konvice nesmí postavit na sporák? Pak to dopadne takhle, no podívej. To ty se budeš muset ještě hodně učit, než tě povýšíme na hlídacího dědečka, ty. Já jsem se do hlídání nehrnul. Holky, koukejte, co jsem našla. Zase poklad? Ale ne, gumu do kalhot. No ne, to je skákací guma. Pojďte, pojďte, naučíme to Daisy, tak jo? Tak pojď. Tak. Babi, kde máš to zlomené srdce? Děvčko zlatá, já jsem měla jednou v životě jenom zlomenou nohu. Tak, šup, jdem na to. Tak já. Andulko, Andulko, opatrně. Hezky. Dobrá, dobrá. Dobrá, víš co? No. Krásně, krásně. A Daisy? Hezky. Ta je šikovná. No paráda, paráda. Vajsi mě tak bolej nohy. Gumu jsem nestákla snad po čtvrtý třídy. Mě nohy nebolej. Naše babi má neuvěřitelný nápady. Hmm. Holčičí. No taková to byla nádherná konvice, úplně nová. Zdeňkovi se nesmí dostat do ruky žádný přístroj. Nechceš to zkusit reklamovat? Třeba bychom to mohli uhrát na vadu od výrobce? No tahle vada se jmenuje Zdeně. Hele, Míšo, všimla jsem si, že Honza trochu plešatí. Cože? Já jsem si ničeho nevšimla. Ale jenom trošku. Máme to v rodině, no. Asi má hodně testosteronu. Říká se, že čím méně vlasů, tím větší potence. A to se říká u vás na základce. Mně se teda plešatý chlapi moc nelíbí. To si zvykneš. To no. Za chvilku vůbec nevnímáš. A nebo si je nechá nastřelit, to teď frčí. Jo, zvládnete to už sami. Musím jít uspat Daisy a zabavit Honzovu mámu, když má přijít ten redaktor. Jo, já jsem tak strašně zvědavá, co na ty rukopisy řekne. Daisy, jdeme spát. Ještě ne, mě to bát. No jo, ale už to stejně končí. Tak, a do Hajan. No. Ach jo. Mňam, mňam, babi, krastančí tě z kamráty. Tak Daisy už spí. Představ si, pořád chtěla pohádku o zelený karkulce. Ale nakonec se spokojila i se Zlatovláskou. Ona je do těch pohádek úplně zblázněna. No, zvlášť do těch se pro ní vymýšlí Zdeněk. No, ale to já s tím Petrem budu muset promluvit, pač co v té Americe s ní dělají. No to víš, tam je to samej Disney. No. Žádná Božena Němcová nebo Karel Jaromír Erben. Nebo Zdeněk Tůmíř. Co máváš těma rukama? Já nemávám, já se protahuju. Jak pořád sedím u toho kompu, tak mě hrozně bolí záda, tak se musím uvolnit. A pomáhá to? Ne, jo, docela jo. To jsem ráda, protože já jsem děti vedla k pohybu. Raubíři uměli skákat přes všechny ploty v okolí. Jo, a v rekordním čase otrhali všechny jahody. Jo, já jsem se od nich učil. A proč jste nějaký nepřinesli domů? Vražda na pět způsobů. Děkuju. To je přesně ono. Ta poslední mi chyběla.
Vypadá to, že tohle je opravdu poslední část té trilogie. A tohle jsou ty tři díly? Ne, ne, ne. Ty dva už mám řadu ledu maskované. Ale bez téhle poslední části to zkrátka bylo k ničem. No jo, tady je ten motiv se zahradní motičkou. A kde je Reach? Tam přece hrál roli i Reach. Myslela jsem si to, jenom že tyhle stránky zrovna chybějí. Taková škoda. Bez Reacha to prostě nedáme dohromady. Víte, kolik let jsem si lámal hlavu nad tím, jak to vaše babička myslela. Dopsala jsem to, teda ne jako celý, ale mám pocit, že to funguje. A co jsi dopsala? No, domyslela jsem to. A co ta bouda s vlčákem? V tom byl právě ten zakopaný pes. Ta bouda byla úplně prázdná, bez vlčáka. Tak to by mě nikdy nenapadlo. Já vůbec nevím, o čem je řeč. No to je odborná debata. Celých těch 20 let, co je vaše babička na pravdě boží, jsem v napětí. Víte, číst detektivku a nedovědět se, kdo je vrah, no to je prostě, to je k zbláznění. A kdo je teda vrah? Co se ten bezrukej myslivec? A jak souvisí ten bezrukej myslivec s kapučinem se šlehačkou? Nakapal tam svý ženě ciankáli. Nebo arzen. No, to je právě to jediné, co nevím. To slovo je prostě úplně všude rozmazaný. Bude to arzen. Vidíte tady to Z? To je charakteristické pro vaši babičku. Co se to tam děje? Ne, tam teď nesmíš. Ale proč bych tam nemohla? No dovol ve vlastním domě. Pavlo, dobrý večer. Co to má znamenat? Pavlínko, nerozčiluj se, my ti to všechno vysvětlíme. Ne, já se vůbec nerozčiluji, já se jen ptám, co to má znamenat. No víš, my jsme si mysleli, že takhle to bude lepší. A co bude lepší? Poprosili jsme pana redaktora, aby se podíval na ten babičin rukopis, protože my tomu houby rozumíme. No, Milane, a co ty na to? Detektivky jsou evergreen. A vaše babička byla něco jako česká Agatha Christie. Čtenáři se o ní poperou. A po mně ne, když jsem to celý domyslela. O tebe taky, samozřejmě. Moc ti to sluší. Vážně? A můžu tě pozvat na kapučino se šlehačkou? Rád. Proboha, snad ho nechce otrávit. Co když má někde schovaný arzén? Nebo ciankáli?